Tak já musím říct, že do show Jana Krause jsem se těšil už několik let a čekal jsem, než pan Kraus jednou mě pozve, a přišel teď ten moment a byl jsem v různých show po celém světě, ale show Jana Krause byla pro mě vždycky nějakým způsobem výjimečná a byla to pro mě obrovská podsta. Nemám. Samozřejmě jsou tam dvě asi takové témata, která budou asi plastická chirurgie, které se já prostě pohybuji, a pak vlastně můj syn, který se má za chvilku narodit. Ale jinak to bude určitě spontánní rozhovor a velmi se na to těším. Určitě by mě zajímalo, jak se mu daří v tuto chvíli, jak mu funguje jeho manželství, protože vlastně pro mě je inspirací v tom, že já v tuhle chvíli jsem single dad, jsem single a on má už velmi dlouhý vztah, takže recept na vlastně dlouhodobý vztah. Cítím se skvěle, naopak, velmi se těším.